Ahoj, Jessico. Přijďte prosím i hned do restaurace Harris před nádražím. Čeká tu na vás celá rodina, cože? Restaurace Harris? Ten špičkový francouzský podnik. Jak to myslíš, že tam čeká celá rodina, vlastně jsem si to místo zamluvil. Pozval jsem i ty členy rodiny, kteří se obvykle nemohou zúčastnit. Cena se bude pohybovat kolem deseti tisíců dolarů. Zaplatím to vaší kreditní kartou. Prosím, pospěšte si s tím. Můj manžel Jay zavěsil telefon. Mám platit já. Dolar deset, nula nula nula. To je absurdní. Jen jsem tam nevěřícně stála. Ale nebylo to překvapení ani šok. Byla jsem jen zděšená manželovou hloupostí. On opravdu ničemu nerozumí, přestože mám všechno pod kontrolou, můj muž se postavil před bránu pekla. A já bez váhání zvažuji, že ho strčím až na dno. S touto myšlenkou jsem vyšla z domu, o třicet minut později jsem dorazila do restaurace Harris. Jay tam čekal sám. Přivítal mě s děsivým úsměvem, který se k luxusní výzdobě restaurace vůbec nehodil, zdálo se, že příbuzní už čekají v jiné místnosti. Ale Jay začal hrdě mluvit a využil toho ve svůj prospěch. Jessico, jak už jsem se zmínil, klidně použiju tvou kreditní kartu, může se to zdát tvrdé, ale peníze manželky přece patří jejímu manželovi. Je přece přirozené, že žena svého muže podporuje, ne. Nemáš si na co stěžovat, že neměla jsem slov. Taková neuvěřitelná hloupost. Podle mého manžela se sešlo 20 příbuzných. A on objednal luxusní kurz, který stojí 500 dolarů na osobu. Restaurace Harris je skutečně špičková francouzská restaurace s různými chody. A vychutnat si je za rozumné ceny je jedním z jejich kouzel. Přesto si můj manžel záměrně vybral ten nejdražší kurz za 500 dolarů, jako by trápení manželky bylo jeho koníčkem. Aniž by si Jay uvědomoval, že ohrožuje své vlastní postavení, vypadal, že je se sebou docela spokojený. V tak absurdní situaci jsem se mohla jen smát, peněženka manželky patří jejímu manželovi. Je přirozené, že žena svého manžela podporuje. Ale víš, že jsem s tím přestala už před měsícem, cože? Ty si přestala být manželkou. Nemůžeš jen tak lehce přestat. Rozvod vyžaduje formální postupy. To víš, že, Jaji, ty ničemu nerozumíš. Kdybys to věděl, tak bys si nerezervoval tak luxusní místo. Jak chceš zaplatit bez peněz? Plánuješ se na večeřet a utéct? Nikdy bych neudělal něco tak hloupého. Řeknu to ještě jednou. Zaplatím vaší kreditní kartou, jestli se ti to nebude líbit, tak tě opravdu donutím, abys přestala být mou ženou, ano. Hned na to jsem vytáhla dokument a strčila ho před manžela. A odhalila jsem, jak je neschopný. Kreditní kartu jsem zrušila už před měsícem, tady je potvrzení o zrušení. Připravila jsem si ho, protože jsem si myslela, že mi nebudeš věřit. Takže kreditní karta je nepoužitelná. A já se zeptám znovu, když nemáte peníze, co budete dělat. Plánujete utéct, cože? Nemůžu použít vaši kreditní kartu. To je nemožné. To potvrzení o zrušení, to musí být falešné vždyť ta kreditní karta, kterou jsem vám vzal, byla z vaší peněženky. Jestli byla opravdu zrušená, není důvod, proč by si měla v kabelce, hej, takže neskrýváš, že si mi ji vzal z kabelky. Nechala jsem tam tu zrušenou kartu, protože jsem si myslela, že bys ji mohl ukrást. Úplně se snechala napálit. Chudák, Jessica, co je to za postoj? Je nepřijatelné, aby manželka takhle mluvila se svým manželem. Jay se považuje za nadřazeného své ženě. Musí pro něj být nesnesitelné, když se cítí přechytračen někým, koho považuje za nižšího, než je on sám. Jeho podráždění dosáhlo vrcholu a zvýšil hlas, aniž by se staral o okolí. Přestože mluvil v rohu restaurace, jeho hlas dolehl k personálu a v podniku to začalo šumět, Jay se rozhlédl kolem sebe. Náhle nasadil úsměv a spěšně se snažil situaci zvládnout. Přestože gestikuloval, že je vše v pořádku, šepot kolem pokračoval. Jay se červenal rozpaky, ale ve srovnání s problémy, které ho čekali, to bylo ještě snesitelné, brzy na to ke mně přišli tchánovci. Zdálo se, že v hlas zjevně dolehl i k příbuzným. Jaj, co to děláš? Všichni příbuzní jsou v šoku. Vyrušuješ i ostatní hosty. Podívej, všichni se dívají, jen jsem se trochu rozrušil. Není to nic vážného, tak se neboj. Zdálo se, že tchánovci podrobnosti rozhovoru neslyšeli a tvářili se zmateně ale dál už nic neříkali, Jay se šibalsky usmíval a snažil se vše urovnat, ale uvnitř se mu muselo ulevit, že přijeli tchánovci. Jen přede mnou ukázal své pravé já, zvlášť od té doby, co pracuje pro firmu, kterou vede jeho otec, před ním vždycky předstírá, že je ideální manžel. Já jsem se zatvářila nevěřícně jako tchánovci, ale Jay se na mě tiše podíval, neříkej nic zbytečného. Neodpustím ti, když to uděláš. Cítila jsem z něj ten skrytý nátlak. Vždycky se mě snažil zastrašit a ovládnout silou, měla jsem strach a vyhověla jsem mu, ale v tu chvíli jsem to už nemohla vydržet. Jajovo pozvání příbuzných bylo ideální příležitostí, jak především odhalit svou pravou tvář. Začala jsem konverzaci s příbuznými. Ohledně úhrady dnešního účtu měl Jay v plánu použít mou kreditní kartu. Vzal mi kartu z kabelky a bez mého svolení si zamluvil restauraci. A vykřikli tchánovci překvapeně. Ta kreditní karta byla ve skutečnosti zrušena už před měsícem, ale Jay to neví a plánoval ji bestarostně použít. Nemá žádné peníze, tak jak chce zaplatit, Vysvětlila jsem mu: Počkej chvíli, Jessico. Já tomu nerozumím. Chceš říct, že J. ti ukradl kartu a chtěl dnešní platbu uhradit? Jay řekl, že dnešní výdaje zaplatí. Bude to stát asi deset tisíc dolarů, ale nech to na mě, řekl, pokud je pravda, co říkáte, skutečně vás chtěl zatížit deset tisíc dolarů. Tomu je těžké uvěřit. Nemohlo dojít k nějakému nedorozumění. Ptali se. Chánovci byli viditelně otřeseni. To je obvyklá odpověď, i když se nad tím zamyslíme, je to neuvěřitelné, ale určitě je to pravda. Chtějí se tuto skutečnost zakrýt, začal můj manžel mluvit rozjařeně a přitom měl na tváři žitný úsměv. Jessica se mílí. Mám v plánu všechny pobavit na vlastní účet, platbu uhradím předem. Takže se nebojte, opustil tato slova a můj muž se vydal k pokladně, aby zaplatil, a vrhl směrem ke mně strašidelný úsměv. Bylo jasné, že se nesmířil s tím, že jsem zrušila kreditní kartu, zdálo se, že mi stále nevěří, ani když jsem mu ukázala certifikát o zrušení karty. Po chvíli se k nám manžel s úsměvem vrátil, tchánovci vypadali, že se jim ulevilo, že platba byla úspěšně provedena, ale já jsem cítila manželovo napětí. Musel uvnitř panikařit a říkat si, že je to špatné. Kreditní karta se nedala použít, to se dalo čekat, protože jsem kartu určitě zrušila. Zbývala mu jediná možnost zaplatit těch deset tisíc dolarů sám. Toho však nebyl schopen. Také jsem věděl, co skrývá, v tu chvíli jsem se na něj chladně podíval. Řekni pravdu, než bude hůř, naléhal jsem na něj. Když si uvědomil můj záměr, jeho tvář se změnila. Po zamišlení nakonec odhalil pravdu. Promiň, tati, mami, ve skutečnosti jsem nemohl zaplatit. Žesičina kreditní karta byla opravdu zrušena. Je to pravda. Chtěl si k placení použít žesičinu kartu. Absolutní nedorozumění je pravda, že jsem měl v úmyslu zaplatit dnešní výdaje žesičinou kreditní kartou a řádně jsem to projednal. Jen mě šokovalo, když jsem zjistil, že karta už byla zrušena. Omlouvám se, ale budu muset požádat. Abych to zaplatil sám, určitě to vrátím. Splétal lži a pravdu, aby unikl. Zdálo se, že to je cesta ven, kterou si vymyslel, s udivující drzostí mi manžel tajně pošeptal. Hele, proč si zrušila tu kreditní kartu? Chceš mě snad uvést do rozpaků? Proč? Je to jasné, protože jsem nechtěl, aby si používala bez dovolení, skutečným problémem je používání karty bez souhlasu, nenásledné strapnění. Na vzdory manželovu šeptání jsem odpověděla odvážně. Přerušil mě překvapeným pohledem. Ticho! O takových věcech se tu nemluví. Ponechání zrušené karty v kabelce způsobuje jen zmatek, zdálo se však, že tchánovci náš rozhovor zaslechli a přísně se na mého muže podívali. Jaj, co to děláš? Jak to myslíš, že se pokusil použít Jessičinu kartu? Vzít si ji je z její kabelky bez dovolení je nepřípustné, úha, no byly tu okolnosti. Můj manžel neměl slov, když na něj otec zatlačil. Rozhodla jsem se mu raději podrobně vysvětlit události s úmyslem odhalit před rodiči jeho skutečný charakter, poslední rok se Jay z ničeho nic téměř nevracel domů. Pochopila jsem, že má hodně práce, protože vaše firma je tchánova poměrně velká, Jay však začal chodit ven i o svátcích a začal vynechávat důležitá data, jako jsou moje narozeniny a naše výročí. Navíc začal více dbát o svůj vzhled a začal bez mého svolení používat mou kreditní kartu, když to tchán uslyšel, podívali se na sebe. Oba museli mít zlověstný pocit. Požádala jsem je, abychom spolu trávili více času jako pár a aby přestal používat kreditní kartu bez dovolení, ale on argumentoval tím, že je přirozené, aby žena svému muži vyhovovala a neposlouchal mě. Co hůř, vyhrožoval rozvodem a ukázal mi rozvodový formulář, který už podepsal, rozvod můj tchán překvapeně vykřikl to si Jessica tak trápil, zvýšila tchyně hlas, tchán se na syna přísně zadíval a uvědomil si, že jeho iluze o synovi jako vzorném manželovi se rozbila, i když byla naděje, že manžel uzná své chyby. Ne, tak to není. To, co Jessica říká, je nepodložené. Musím si dávat pozor na svůj vzhled, Protože se chystám převzít funkci prezidenta, setkání, kterých se o víkendech účastním, jsou networkingové akce a semináře, součást mé práce. Co je špatného na tom, že používáme společné prostředky na pracovní účely? Kdybych přestal vydělávat, utrpěla by tím i moje žena, manžel se zoufale snažil bránit. Zdá se, že chtěl tvrdit, že on za nic nemůže. Moji příbuzní mlčeli. Možná našli v manželově vysvětlení nějaký důvod a nemohli mu nic vytknout, já jsem však znala pravdu, kterou skrýval. Bez ohledu na jeho výmluvy byly bezvýznamné, ach, je to tak. Tak můžeš ještě říct, že je to součást tvé práce, když se na to díváš. S tím jsem se rozhodl předložit tchánovcům další důkazy. Z kabelky jsem vytáhla dokument, byla v něm uvedena data, názvy obchodů a utracené částky. Co je to za výpis? Je to výpis z kreditní karty. Jak vidíte, jsou na něm podrobně popsány nákupy luxusního zboží pro ženy. Proč byste něco takového měli mít, když jsem dokument ukázala, manžel se mi ho spěšně pokusil vytrhnout. Ale já jsem mu rychle odstrčila ruku a upřeně jsem na něj hleděla a naléhala na něj, aby mi odpověděl. Proč si za mou kreditní kartu nakupoval luxusní zboží pro ženy? Kosmetika a šperky přece nejsou pro tvou práci nezbytné, ne. Můžete to konkrétně vysvětlit? Ach, to bylo. Pro obdarování žen v práci, dával jsem je jako narozeninové dárky. Víte, je důležité, aby si vás ženy v práci oblíbily. Výdaje s tím spojené jsou nevyhnutelné, že jeho vysvětlení bylo matoucí, ale vzhledem k jeho pověsti v práci na něm mohlo být něco pravdy. Slyšet, že to bylo na dárky k narozeninám, by se mohlo zdát rozumné. Bylo to však poprvé, co se manželovi nepodařilo přesvědčit rodiče, ať už byl účel jakýkoliv, faktem zůstává, že si Jessičinu kartu použil bez dovolení. Pokud to bylo opravdu nutné, měli jste to s Jessikou probrat. Kupovat luxusní značky, protože si je vyžádali kolegyně, to mi nepřipadá důvěryhodné. Je mi líto. Omlouvám se, že jsem použil kartu své ženy. Slibuji, že už to nikdy neudělám. Prosím, odpusťte mi. S tím můj manžel udělal omluvné gesto směrem k nám a svým rodičům, tchánů v hněv však nepolevil snadno. A přísně mého manžela napomenul. To, že jsi ženatý, neznamená, že můžeš používat kreditní kartu bez dovolení. Navíc, protože jde o značnou částku, nezapomeňte, že sice utracené peníze vrátit. Dobře, peníze vrátím. Manžel vypadal zklamaně a při pohledu do země se zdál být zamišlený, ale mě to stále nepřesvědčilo. Myslí si snad, že nevím, že pořád něco skrývá. To byl teprve začátek skutečné zkoušky s manželem a jeho rodiči jsme zamířili do místnosti, kde čekali ostatní příbuzní. Tam jsem stašky vytáhla svůj chytrý telefon a stiskla tlačítko přehrávání. Náhlé přehrávání manžela překvapilo, nevěřícně na mě zíral a jeho tvář rychle zbledla. Na zvukovém záznamu byl rozhovor mezi mužem a ženou, kde mě manžel urážel, a žena říkala: ať si pospíším a rozvedu se s tvou ženou. Okolní členové rodiny byli tímto odhalením šokováni jají, kdo je ta žena. Zeptala jsem se ehm, no, ehm, můj manžel horečně hledal výmluvu. Rodiče se na něj během toho upřeně dívali s výrazy plnými hněvu. Příbuzní byli tou scénou také zděšeni, můj manžel čelil další krizi hned po problému s kreditní kartou, aniž by měl chvilku na vydechnutí, už se to nedá skrývat. Měla si přece poměr, ne. Ano, odpověděl jsem. Tvrdila jsem mu to, na to se můj muž začal potit a něco v odpověď vykřikl. To není pravda. Nemám žádnou nevěru. Bylo ode mě špatné, že jsem o tobě mluvil špatně. Vždyť je to jen kamarádka a my jsme si jen tak povídali. To je pravda, řekl jsem, mimochodem, kdy si to připravil. Evino upuštění je nezákonné, řekla jsem, přestože potvrdil, že mě urazil, dál aféru popíral. Navíc se snažil přesunout těžiště rozhovoru a ukázat vinu na mě. Já jsem však neustupovala, vysvětlila jsem mu fakta tak, aby mu nemohla uniknout ji, sleduji tě už dlouho. Podle historie kreditních karet byla aféra zřejmá. Proto jsem ti v době, kdy si předstíral, že jdeš do práce nainstalovala do auta odposlouchávací zařízení. To je pravda, řekl jsem, odposlouchávací zařízení v autě. To je směšné. Jak už jsem řekl, Evino upouštění je nezákonné. Rozumíš tomu, pokud je to kvůli zachycení důkazů o nevěře, není to nezákonné, pokud to není kvůli stalkingu nebo podobnému chování, tímto pevným postojem jsem dal najevo, že jsem připraven udělat cokoliv, abych odhalil pravdu a dal jsem přednost svému blahu a hledání spravedlnosti v našem problematickém vztahu, můj manžel se odmlčel, plně si vědom toho, že se snaží ospravedlnit. Nedokázal se však přimět k tomu, aby to přiznal a odvolal se na své rodiče a příbuzné. Všichni, prosím, nevěřte tomu, co říká. Snaží se mě chytit do pasti. Nebyl jsem jí nevěrný, prosil manžel, to je ale potížista, řekla jsem, zatímco jsem si povzdechla a hodila po manželovi před příbuznými dokument, co je to. Co si o tom myslíte? Je to žádost o odškodnění. V tu chvíli se manželova pleť prudce změnila. Tento dokument je požadavek na odškodnění, který jsem poslala manželově Milence. Bylo to potvrzeno vyšetřováním, měl jste poměr se ženou jménem Mary. Navštívila jsem tedy Mary a požadovala po ní odškodnění dříve než po vás, setkala jste se přímo s Mary a požadovala jste odškodnění. Co jste si myslela? Můj manžel byl tak šokován, že ztratil řeč. Nicméně to on je ten, kdo je přehnaný, je nerozumné, aby mě obvinoval a přitom přehlížel své vlastní chyby. Překvapuje tě to, viď? Ale ona mi všechno řekla. Neskrývala tvoje prohřešky. Kupoval si pro ní luxusní věci z mé kreditní karty, že ano. Výmluva o dárcích pro zaměstnanky nebyla zjevně lež, ve skutečnosti byly všechny použity pro ní. Mary vám všechno řekla. Pokud jsou důkazy úplné, je to nespochybnitelné. Mary se k aféře také upřímně přiznala a souhlasila s vyplacením odškodného kvůli mé kartě, proto jsem podal žalobu o odškodnění. Můj manžel se podíval na oblohu a jeho tvář byla plná zoufalství. Lehce jsem mávla žádostí o odškodnění a ukázala ji před manželem. Manžel nedokázal skrýt podráždění a zvýšil hlas sakra když si pomyslím, že si to všechno naplánovala, aniž bych si toho všiml. Opravdu mazaná manželka, cože, ženo. Byla jsem tvoje žena, ale to už je minulost. Před měsícem jsem ti řekla, že končím. Co pak si to neslyšel? Ve skutečnosti už byly rozvodové papíry podány. Teď už jsem jenom známá, opravdu si podal rozvodové papíry proč se divíš? Prostě jsem předložil rozvodové papíry, kterými jste mi mával před obličejem. Abyste mě obtěžoval. Všechno se děje podle řádných postupů. Jakékoliv stížnosti, ale neměl bys podávat žádost o rozvod jen tak sám od sebe. Rozvádět se bez diskuse je nerozumné, možná je to nerozumné, ale to, že si bez dovolení použil mou kreditní kartu, na tom nic nemění. Proto jsem rozvodové papíry podala sama. Nyní je tato záležitost vyřešena. Můj manžel o něm měl a byl ohromen, bylo jasné, že mé jednání nepředpokládal, moji příbuzní a další příbuzní, kteří tuto výměnu názorů sledovali, si zřejmě uvědomili, že můj příběh byl pravdivý. Používání jesičiny kreditní karty bez svolení a milostný poměr, když si pomyslím, že jsme věřili, že jste šťastně manželé, a vy jste se dopouštěli takových podrazů. Celá rodina se ušklíbla hněvem a přísně pokárala mého manžela. Chán mému muži rezolutně prohlásil, to znamená konec našeho vztahu jako rodiče a dítěte. Navíc si propuštěn z firmy. Vyhozen. Jen kvůli aféře. To je příliš kruté. Přemýšlej o tom v klidu. V tu chvíli se ozvalo ostré lupnutí. Vycházelo to od mé tchyně. Dala mému manželovi silnou facku na tvář. V očích se jí zaleskly slzy. V jejím pohledu se mísil smutek, lítost a sklamání jen románek. To ty se mílíš, jaji plánuješ sice ublížit a pak prostě utečeš. Umlčen matčiným rozlobeným hlasem manžel nic neřekl. V tu chvíli všechny oči chladně obvinili mého manžela, pouhá aférka, řekl, a odhalil tak svou nezodpovědnost, peníze mé ženy jsou moje. Manželka by se měla věnovat svému muži, prohlásil hlasitě. Takové sobecké postoje byly neodpustitelné. Můj manžel chvíli mlčel, ale jeho tvrdohlavost byla neoblomná, pomalu zvedl hlavu a rezolutně prohlásil. Nezáleží na tom, co se stane. Ať už to bude rozvod, nebo vyhazov, budu zmerej, co si říkal. Manžel mi překvapivě vzdorovitě prozradil, že se hned po našem rozvodu hodlá oženit s jinou ženou. Pak sebevědomě prohlásil, že jsem dostatečně kvalifikovaná na to, abych bez problémů pracovala v jakékoliv firmě. Firma mého otce je bezcená. Dokud mám Merej. Nic víc nepotřebuji. Opravdu ji miluji. Snětek s ní je vše, co potřebuji, moji příbuzní byli jeho slovy ohromeni. Přestože byl můj manžel nucen k rozvodu, ostrakizován rodinou a přišel o práci, stále si zachovával vzdorovitý postoj. Jeho postoj však dosahoval svých mezí, možná to nevíte, ale Merej chodila i s několika dalšími muži. To je lež. Merej miluje jen mě. Jenom žárlíš a vymýšlíš si, ale tohle je pravda. Měla vztah s více muži a ty si pro ní nebyl nejdůležitější. Nebyl nejdůležitější. Ano, nebyl si pro ní tak důležitý, ve skutečnosti mi rychle vyplatila odškodné, aby se vyhnula problémům, nemůžu tomu uvěřit. Nemyslel jsem si, že Mary je takový typ ženy. Představa, že k tobě Mary něco cítí, byla jen klamná. Jen tě využívala, mimochodem, odškodné, které mi vyplatila, ve skutečnosti financoval jiný muž, s nímž se stýkala, to je lež. Lež není možné, aby mě Merej podvedla. Chystáme se vzít. Nic, co uděláš, nás nezastaví, zdá se, že můj manžel stále nedokázal přijmout realitu. Tak jsem ho klidně konfrontovala s pravdou. Je nejvyšší čas, aby pochopil, že si byl opuštěn, co pak si v poslední době nemohla kontaktovat Merej. Nepřicházejí ani hovory, ani zprávy, že... Když už si to zmínila, můj muž se zarazil. Zdá se, že by tu skutečnost mohl pochopit. Zkrátka, už tě nepotřebuje, byl si zablokován. Já jsem. Už nejsi potřebný. Ano, přesně tak. Už si to pochopil. Už ti nic nezbývá. Je to důstojný konec pro někoho, kdo podváděl ostatní tak jako ty, poté, co mu to řekl, se zhroutil na kolena a sklonil hlavu právě tam. Prosím, Jessico. Je mi to opravdu líto. Prosím, odpust mi. Zdálo se, že si můj muž uvědomil svou situaci. Prosím, přehodnoťte ten rozvod, prosím, zrušte vyhazov, o který opakovaně prosil, skláněl se přede mnou i před tchyní. Všichni se však od něj vzdálili. Na omluvě už je pozdě, budu důrazně požadovat rozdělení majetku a peněz, které promrhal pomocí mé kreditní karty. Člověk jako ty je pro každou organizaci jen na obtíž. Jestli si myslíš, že můžeš pracovat někde jinde, klidně to zkus, stejně se ukáže, že je to k ničemu, prosím. Nenechávejte mě tu takhle přemýšlím o svých činech. Můžu dostat ještě jednu šanci. Manžel se slzami v hlase dál apeloval na otce a přitom měl skloněnou hlavu, můj bývalý tchán však na svého syna zanevřel. Ignoroval ho a spěchal ven z restaurace. Jeho žena ho následovala. Příbuzní také pokračovali v přípravách na odchod domů a o mého manžela už nejevili žádný zájem, dobře, tak já tedy vyřídím platbu. Cože? Těch deset tisíc dolarů zaplatíte vy. Samozřejmě. Vyučtuji je později. Sladce jsem se usmála. Tak, zamumlal, když se zhroutil na kolena, dnešek se pro něj kvůli mé odvetě stal nejbolestivějším dnem. Tento příběh však ještě neskončil. Jeho utrpení bude pokračovat, po tomto incidentu jsem se vrátila do domu svých rodičů. Posledních několik dní jsem však dostával četné zmeškané hovory. Všechny byly od mého bývalého manžela Jaje. Telefon stále nepřetržitě zvoní a já si uvědomuji důvod, záměrně jsem ho ignorovala, ale tentokrát jsem se rozhodla telefon zvednout, abych mu zasadila poslední ránu, Jessica konečně si to zvedla. Prosím, pomoz mi. Jsem opravdu v nesnázích. Hyne, to zní jako těžká situace. Co se stalo? Snažíš se uniknout exekutorům. Cože? Jak to víš? Řekl ti to někdo, ne, zjistil jsem to vlastním průzkumem. Jaji, nashromáždil jste značnou sumu dluhů, že nejenže si dával peníze své milence, ale slyšel jsem, že si také platil svým spolupracovníkům za to, aby dělali tvou práci. Navzdory jejich opakovanému odmítání si je donutil vyhovět tím, že si využil svého postavení šéfova syna, používal si špinavé taktiky, aby si své firmě udržel zdání, a ve volném čase si zužíval aférky. Zadlužování se, jen aby bylo po vašem takové hloupé jednání v den, kdy se rodina sešla v té Noble restauraci. Když se zjistilo, že kreditní karta byla zrušena, jedinou možností pro jaje bylo zaplatit 10 tisíc dolarů sám. Věděl jsem však, že je pro něj nemožné to udělat, už jsem to prošetřil a věděl jsem o jeho značném dluhu jaji, tohle všechno je výsledek tvého vlastního přičinění. Ale ty jsi schopný, že... Určitě můžeš vyniknout i jinde. Odejít z otcovy firmy by neměl být problém, ne, no jo, ale. Pravdou je, že jsem si ještě nenašel jinou práci. Všechny pohovory byly neúspěšné. A navíc mě pronásledují kvůli dluhům, což se na mě psychicky podepsalo. Haha, přesně proto jsem se ptala. Co se dá čekat od někoho, kdo svou práci vnucoval ostatním? aby si zvýšil vlastní výkonnost. I když si najdeš jinou práci, nevydrží ti to. Co pak to nechápeš, Jay nedokázal odpovědět. Moje obvinění se trefila do černého. Pokud se nad svými činy nezamyslí a nezmění své chování, bude navždy dělat stejné chyby, jestli to takhle půjde dál, čeká ho jenom utrpení. A to i bez mého zásahu, Jessica opravdu všeho lituji. Měl jsem si tě víc vážit. Měl jsem upřímně pracovat v otcově firmě, ale zanedbal jsem to. Upřímně o tom přemýšlím, neuvažuješ o tom, že bys se mnou začala znovu, musím říct, že je nemožné to zkusit znovu. Věřím, že se lidé mohou změnit, ale existují neodpustitelné činy. Podvedl si nejen mě, ale i mnoho dalších lidí, kteří ti důvěřovali. Musíš za to zaplatit samozřejmě také plně splatíte rozdělení majetku a peníze, které jste zneužil. Útěk rozhodně nepřipadá v úvahu po potvrzení, že že opět LKL jsem klidně ukončil hovor. O několik dní později jsem měl možnost dozvědět se o Jajově nedávné situaci více od svých bývalých příbuzných, jak se dalo očekávat. Nenašel si stabilní práci, do které by mohl přejít, a nakonec hledal podporu u své rodiny. Potřebuji pomoc, protože jsme rodina. Je v pořádku, že náš syn takto skončil. Takovými slovy zoufale prosil o podporu, ignoroval svou rodinu a podváděl své příbuzné aby o pomoc požádal, až když se sám dostal do potíží. Jak si může myslet, že takové sebestředné chování je přijatelné? Jeho myšlení bylo vždy sebestředné, zaměřené pouze na sebe důvodem. Proč Jay až dosud žil tak spokojeně, je pomoc a podpora lidí z jeho okolí. Nikdy jsem však od něj neslyšel jediné slovo vděčnosti, kdybych před svatbou viděla jeho pravou povahu, nikdy bych si ho nevzala, hluboce lituji, že jsem vše snášela sama, aniž bych se s někým poradila. Kdybych se dříve poradila s tchyní nebo jinými příbuznými, možná by mě čekala úplně jiná budoucnost. Od budu sama sobě čelit upřímněji a budu usilovat o to, abych byla silnější a rozhodnější. Je čas rozloučit se se slabší verzí sebe sama a vykročit s pevným rozhodnutím do nového začátku.